Jestli seš tady, dokážeš tady tu diodu změnit na modrou barvičku? Jdeme dolů. Momentálně je 23:36. Takže čau lidi, vítám vás u nového videa. Nacházíme se na statku Pohádka. Je tady dneska se mnou klasický Virál Patrik. Dár! Ghost a Oko. A už jsme tady vlastně od dnešního rána, asi od 10 ráno. Dneska tady chceme přespat na statku Pohádka. Včera jsme vlastně ještě v noci něco natáčeli. To nebudu prozrazovat, zatím nikdo z nás se nebude prozrazovat. Průzkum měl docela úspěch. Co se týká jako zhlédnutí, k tomu máme tam rozdělaný oheň. Kurva, kolik je ho momentálně hodin? Ale je 20:25. A já byste nám věřili? Řekneš, že jsi to přinastalo, víš? Ještě podáte trošku světlo. Ale uvidíme, už začíná být západ slunce. Takže Fiona měla by si jít zatím spát, protože jinak vy strašíš vole Shreka. Ozveme se, až bude pozdější čas. Zkusíme samozřejmě nějaký ghost hunting a tak, protože tady to proslují nějakýma paranormálníma jevama. Moje kamera tady tehdy zachytila stín, Kláry kamera zachytila tehdy nějaký dech právě tady na půdě. Takže se ozvu později, zatím čus. Takže tady máme teda ten oheň, vidíte, máme to zabezpečený. Ten Patrik. Jo, ale když tady se bavíme o tom ohni, tak ten statek dvakrát hořel a nikdo to nehasil. Jo, takže se to nemůže prostě hořet. Přesně, to je další věc, no. To je strašně zvláštní, kdo to hasil teda tady. Je to zajímavé. Máme Oko. Oko! No? Pozdrav. Čau. Máme Ghost. O co ti jde? Já se vám to nebudu úplně tady vyloženě ukazovat, protože přece jenom, kdybyste někdo neviděl ještě průzkum, tak ten průzkum normálně máme natočený, takže se můžete ještě tak podívat. Tohle nás teďka roubá, vole. Chceš nám oblížit? Hele. Ty vole. No, a řekl ano nebo no? Jestli seš tady, dokážeš tady tu diodu změnit na modrou barvičku? Dokážeš to? Ochladit prostě. Ochladit teplotu? Já si myslím, že i každý by se snažil takto nepůjde, kvůli tomu ohni. Takže maximálně dole, ale... Ale jako ten kilometr vlastně to, že jo? Na červenou. Že jsi chvilka, aha, ok. Zase. Jo, zase, okay. Zase. A jede tohle. Čum na tu K2. Jo, vole. Jo, přesně. Pořád, tu mám úplně dávaná, nebo že nás tady je. Kolik jsi zabil lidí? 9? 4, já jsem rozdělal 4. Já 4. Ale ještě jednou můžeš říct, kolik jsi zabil lidí dohromady? Probliko to modře, čum. No teďka zase červený, a vidíš? Modře. Jo. Moc. To je jasný, 15. Zabil jsi víc jak 10 lidí? Jsi žasný. To jsou zvoní, ale nevím, pokud je to zpátky. Zabil jsi i nějaký děti? No. Nevím. Stane se nám něco, když tady zůstaneme? Pryč? Jo, taky jsem rozděl pryč. Nebo jdi. Pryč nebo jdi. Líbilo se ti tady na tom statku? Ivane, jsi tady, prosím tě, zablik jenom. Ivane, přijď mezi nás, prosím. Jestli tady jste, tak. Ale já jsem dělal vždycky, dělal. Jako německy bych věřil, že umí, ale... Vždycky neumí, napadlo mě Ivan. Ale německy bych věřil, že jo. Když půjdeme někam dolů, budeš schopný s náma komunikovat víc? Jo. K tomu krbu. Zabil jsi nějaký oběti u toho krbu? Všechny? Jestli jsi tady zabil všechny své oběti, tak prosím rozblikej tento přístroj. Tady jsi rozsvítil na červenou. Hele, kámo. Co ti to rostl? Fakt, že jo. Děkujeme, že s náma komunikuješ. Fakt, že jo. Jo lidi, takže jdeme dolů.
momentálně je 23:36. 37 už. Oni jako v minulosti ti lidi byli malinký, jo, jim to stačilo. Jsme se jako byli zmílený, tyjo, málo jsme spali, ale... Jde se na to. Tady je ten prasečinec. Tak a přesně v tuhletu chvíli ti bystřejší z vás mohli postřehnout kroky, které byly pravděpodobně na těch schodech, se kterých jsme scházeli dolů. Každopádně, pokud si přetočíte video trošku dopředu, tak můžete zjistit, že já jsem šel jako poslední. Lukáš s Patrikem a s Klárou byli v tu chvíli už někde u toho krbu. Já se vám ještě natáčel ten prasečinec. Jenom bych chtěl ještě říct, že jsem to na vlastní uši neslyšel. Zjistil jsem to až teď při stříhání videa. Takže tady máte záznam, poslouchejte pozorně. Tady je ten prasečinec. Tady je hlavní, nebo hlavní vkot, prostě jeden z hlavních. Jeden z těch. Jeden z těch schodů. A tady jsem. Takže když jsme tady natáčeli průzkum, tak tady, přesně tady na tomto místě jsem natočil. Nebo moje kamera zaznamenala nějaký stín. Podívejte se na ten průzkum, jestli chcete. Je to v čase, nevím, nějak u začátku, asi 13 minut něco. To, ten průzkum je patrně docela dlouhý. Tady provedeme teda gozo. Jde tam. Ty vole. Plný. Můžeš zablíkat na tom druhém přístroji tou modrou diodou? Ne, se to... Ty jsou lezmíná, jo? Ochlazuje se tady. Když tam říct jméno toho, kdo je tady s náma? Pojď, jeď to na to červený. Pojď, zkus to. Řekni to jméno, jak se jmenuješ. Hala, na červenou, to vyjelo. Vyjelo to úplně na červenou, teďka na chvilku. Mluví tady s náma nějaká paní a nějaký pán, můžete nám říct vaše jména? Tady, to bylo nějaký dítě. Tady. Jo, to bylo fakt dětský. Tady. Fakt přísahám. Slyšela jste? A ta paní už mu vyjela toho automatického slova, tak tam mají. Jo, ale byl taky stizující. Díky jméno toho, kdo je tady s náma. Můžeš přijít sem za mnou? Můžeš se mi tady ukázat? Vadí ti, že jsem tady ve tvém pokoji? Pane Doubale? Pokud tady jste s námi? Ondra, říkám to Ondra. Kecáš? Ne. Ondra? Ne. Řekl jste Ondra? Mám někam jít? Děkuji. Co říkám? No, děkuji. Mám se vrátit zpátky do té místnosti, ve které jsem teďka byl?
Má se tam vrátit? Jo. Jo. Tak já se tam vracím, jo? Ale ukážeš se mi, ano? Zkus se mi ukázat. Co to řekl otece? Tak jsem tady. Zůstaň. Zůstaň. Ne, jako mě to ne, já z toho, mě to nedělá mi to moc dobře, vole. Stojím. A co mám čekat? Jednu jsem z Boha. Hele, to se tady vykat, to je tady, vole. Je tady se teďka momentálně vám roubal. To se snad vypadne. Vypadne. Co se stane, když ho cetně vypadnem? Zlomím ti vás? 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 Vás. Zlomu ti zlomím vás, anebo vás jako co? Vždycky, když se otočím, tak to vždycky začne toho volat. A když se na to otočí, tak to přestane. Jo, vždycky já to zkusím dostat. Tak teďka nic. Nebude s náma ještě někdo, kdo tady umřel? Ano, zase, červeno. Jedli tady prasata mrtvoly na tom postavku? Tak se tam drží celou dobu. Ivan? Já nevím. Třeba bych si najednal zvíka zrovna už. Cože? Třeba bych si najednal zvíka zrovna už, tak Ivan. Jak se jmenuje ten, co nám furt bliká na ten K2 metr do kola? Pomoc? Ivan. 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 A zrovna jsme Ivan takhle měl. Podobně. Chceš nám ublížit, Ivane? Chceš nám ublížit, Ivane? Ivane, kolik se tady zabil lidí? Na tom posledku. Ivane, kolik se tady zabil lidí? Šest, jsem rozuměl. Já tady zabil šest lidí. Ono se odhaduje 5 až 8, ne? To je zde, no, no on je úspěšně prokázaný. 5, že jo. 3 ve společnosti zapad, pak tělo v zákupe no. A tělo v hlavičském vědníku. Nechával jsi si říct tělo oběti prasaty. Půlnoce? To je půlnoc. Tak právě nám teďka už byla půlnoc. Ivan, já jsem teď koupil do bude. Nejsi si. Dobrý, Miki. Děkujem. Dobře, že se vypínám. Zůstaň tady. Zůstaň si tady, my se s tebou už dále bavit nechceme a nikdy to nikdo nedovolil odejít s námi. Kale. Kulika. Počkej, nás bude sledovat nahoru. Ale. Tak on tady je celou dobu, a tom statkom tady se jí. Já, to. Je 6.55, pořád se nacházíme na půdě statku pohádka. A
vlastně pomalu se balíme a jdeme odsaď pryč. Dokázali jsme tady přespat. Úplně v pohodě, dá se říct. Ten ghost hunting, který jsme včera prováděli, tak dopadlo, jak dopadlo. Ale jinak jako byl prostě klid, jakoby, no. Jako vychází slunce. Nebo už vyšlo před nějakou kratší dobou. Jo, tady prostě takhle. Ohniště jsme uhasili, samozřejmě je to green screen, takže... Takhle. V popisku videa budete mít odkazy na YouTube a Instagramy. Takže děkujeme a zatím čau.